CRKT nám opět připomíná, jak daleko nebo blízko k sobě mají záchranářský a bojový nože. Tenhle nůž je použitelný na oba způsoby. On v podstatě každý nůž, ale tím tvarem, designem a konstrukcí je to opravdu nůž, který se hodí pro veškeré složky, kterým se dovoláte. Na čísle 112 plus armáda. Takže ho klidně by ho mohl mít záchranář a klidně člen speciální jednotky. Co mě udivilo, je ten popis, že čepel je drop point. Přitom tady je výrazný tanto. Je tím míněný asi celkovej obrys čepele. Je to zajímavá konstrukce. Krásný pouzdro. Defaultně s klipsem, ale dají se natvrdo přimontovat tyhle ty dva plejty. Čímž ho velice pevně stáhnete šroubama k opasku nebo k jiné části výstroje. A budete ho mít kdykoliv při ruce. Ono právě to vytažení podobných nožů z pouzdra vyžaduje, aby to pouzdro pevně drželo na výstroji, na opasku nebo na něčem, aby se dal snadno vytáhnout. Zároveň aby nevypadával. Že s tímhletím pevným usazením můžete už bez problémů nosit rukojetí dolů, tak jak to je asi nejlepší pro rychlé použití.